Ahoj, tady je Nika a vítám vás u posledního dne ze série 7 dní a 7 nocí. Dneska nás čeká poslední dcera, poslední noc, doufejme, že úspěšná. A potom se vrhneme na další adventuru, ale to si povíme až na konci tohohle dílu. Takže teď se vydáme za poslední dcerou do vily. No, teď ale otázka, ve kterých dveřích jsme nebyli. Víte to někdo? Já totiž nemám ani páru. Možná tady? Tam jsme se nemohli dostat, ne? Jo, to je ta jogínka. Nebudeš mluvit? Rosalína. Pěkný náhrdelník, dáš mi ho? Tak tě. Ajeje, satanistka. Immanuela Parsifala. My jsem ve skále v jeskyně trezor našeho tatíka. Nejdražší rodinný klenot. Raz, dva, tři, čtyři, pět, ale máme 6 náhrdelníků, vzhledem k tomu, že jsme ojeli jenom 6 dcer. Potřebuji ještě ten, co ona má na krku, že jo? Dáš mi ho? No a jak asi chceš, abych ten diamant teda přinesla, jako? Vážně ti neukecám. Prčíc? Nechceš mi toto zlepit si? Dobře, nevadí. Něco vymyslíme. Čau, blbej dotaz, nemáš náhrdelník? Tak jsem s ním. Tak to bylo celkem jednoduchý. Co se ti nezdá, Ignáci Hermanovi? Tak jo, za městem v jeskyni. Za městem v jeskyni. Kus. To. Ha. No vidíš, tak teď už to víš. Čup tam. Počkat, tohle je safe a tohle je zámek, nebo? Jak musí být doprčit obrovský ten diamant, že na to potřebuju takovýhle safe? Thank you.
Třeba nám to vykopne klíč. Uvidíme. Zkusíme. Narvem to tam všechno. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Fakt? Hohoho. Kde by to byl tygl? Ty vole, tak to je pořádný šutr. Stokrátový diamant. To bys neunes. Zajímalo by mě, jestli by to šlo třeba střelit tomu kupci. By se obešel konec hry. Jako pochybuju, ale bylo by to zajímavý. Rosalínu, jsem zde. Jmenuješ se jak nějaká ženská z telenovely. Jméno, tak s ní asi musíme promluvit. Mého srdce žampion, seš nakloněná, to je super. Otevři mi tajemství, pojď ale, pojď holka. Slajna, dobře. No sakra, tatík je doma. A do hojzlu. Braňce, venco, braňce! Takže dámy a pánové, tohle je konec hry 7 dní a 7 nocí. Já vám děkuju, že jste tady se mnou byli. Další nás bude čekat hra 6 ženichů a jeden navíc. Vzhledem k tomu, že Venca si nedal bacha a podařilo se mu dostat všech 7 ženských do maléru, musí jim najít manžely. To samozřejmě zjistíme až příště, ale já vám to také napovím. Doufám, že se stavíte a budete sledovat Vencova dobrodružství dále. Ten druhý díl té hry už je poměrně novější, ta grafika už vypadá poměrně jinak. Každopádně je skvěle propracovaná, hezky nakreslená a fakt vtipná, takže doufám, že přijdete. Já se na vás určitě budu těšit u hry 6 ženichů, jeden navíc. Užijte si zbytek titulků, ode mě to bude vše a já vám přeju pěkný den. Ahoj! Wow, 94, 19, 6, 94. Kapacita 2 disket. Ty vole, to je let.